přesně, že jsi veselá. Je, když nehladíš po vlasek, to teď nikdo nedělá. Vypadala jsi tak tajemně, kdy jsi mi vařila. Byla jsi tak roztomilá, kdy jsi něco rozbila. Chtěla jsi umět všechno, co do tebe se vešlo. Tancovat ti nešlo, ale tebe to nepřešlo. Po večerech jsme to pilovali, potom jsme se pilovali. Tak proč nejste šťastný? Času první opojení vyprchává, to je prej normální, to se prostě s nás dostává, ale svýho miláčka si pořád musíš vážit. Začínaj ti vadit, chyby hledat, co je nesmí snažit, ale já byl přek jedenkrát, už to není jako dřív, už tě nemám rád, řekla jsi to je mi moc líto, snad abych šla, řekl jsem tak si běž a ty jsi šla do Ústí nad Labem. Tamhle jsou tři chlapy, ty tady jsou asi omylem. Nazdar, ahoj! Potleskejte chlapům, který se vás podívá. Prosí člověk uvědomí, co vlastně měl, až když všechno ztratí, co je to za úděl. Chtěl jsem dokonalou holku malou vanou, chtěl jsem vodu v potoce už od pramene slanou. Matematika je fakt věda, co se týče snad lidí, věřit se jí a nedá. To není víc než jedna, když je ta jedna má ráda. Sto známých nenahradí jednoho kamaráda. Budu vás a pošle radí, co si mnou řek. Paměť totiž nejde vymazat, nejsi Man in Black. Když jsem řek, ty tři slova, tak si běž. Řekl jsem si tenkrát poprvé tu svoji strašnou lež. Prej ráno budu v pohodě, teď se jenom vyspím. Jenže ráno blbě počalo tvůj, co tím myslím. Pořádně mám rád. Tak si věř a ty jsi šla, come on, yeah! Ho, ho! Tohle to je Ústí nad Ahoj. Já takhle stávám nesmyslně před 6 hodinou už 4 roky. Pozdrav. Ahoj. Čiko taky stává se mnou samozřejmě, že jo? Tak se jdeme umejt, protože musíme do práce rychle, ani na snídaní není čas na nic. Tak tady to probíhá velmi v rychlosti všechno, protože máme asi tak 10 minut na to, abych se umyl, oblíknul a rychle přijel do práce, takže to nebudeme zdržovat, rovnou jdeme na to. No já samo. Já to jako nechci zdržovat, jo, ale ani bych chtěl jít do ruky. Se vlastně jenom jako oblíkneme a jdeme do práce, že jo? Tady. Není čas na hrdinství. Právě to něco se naozí na sebe teda, to jsem upřímně zjištěl nějak nevyřešil ještě.
Takže se to tak nějak jako řeší tady teďka. Ale nevím co. Kolik ty si vemu tyhle, to je jasný, ale tak nevím, co si mám vzít. Nemůžeš točit tohle. Takže to šíme vlasy a konec. Práce zlomený šíp tady. Mimochodem, tohle je kamarád, to je Klitor, jmenuje se Klitor, chodí se mnou na akce, když nemáme hlídání. Klitor, ahoj, čau. Klitor umí taky bezvadně zdravit. Klitor, jak máš stávání? Tak, Klitor, já se tady vemu vínovej kožich. Tady čeká papírový Leoš, jo, to je tak památka na první desku, který jste si koupili tolik, za což děkuju. Ještě jednou. Takže máme výhodný kožich a teď musím ale fakt strašně do práce rychle, že už je 6:15. Jo? No, takže jsme to krásně projeli. Tady bývá vždycky největší zácpa. Tady se čeká desítky minut a takhle ráno je to v pohodě. Taky se dobře parkuje před 6:00. To jsou jedny z mála výhod ranního vstávání, jinak je to teda smrt, jo. To vám teda musím říct, že třeba dneska mi to samozřejmě nevadilo, protože jsem věděl, že se bude natáčet a měl jsem z toho takovou nervozitu, takže to by se dalo přirovnat k předcestovní horečce, ale jinak už stávám takhle 4. rok před tou 6:00 a někdy jsou teda skutečně ty stávačky peklo, jo. Máme krásný čas, musím říct, krásný, úplně takhle včas snad ani nikdy nejezdím. Teď je teprve za 6:10. Popeláři kluci tady jsou, popelářský. Světla nám padají krásně takhle. Se jede úplně skvěle. Neměl čas, ale to se změní, bude to zas krásný, nechci mít svý ruce, potom všem zas prázdný, já uběhnu maraton pod 2 hodiny, já klidně se vzdám svojí vlastní rodiny, zničím všechny stíny, jestli se jich bojíš, potřebuju jenom slyšet, jestli o to stojíš, tak vystup z toho auta a zavři za sebou, a pojď rychle do tepla, já půjdu za tebou, dáme si čaj a všechno proberem, jenom nikam nejezdi, teď před večerem.
že se tu loni v zimě jedna holka zabila. Je to přesně rok, co do stromu to vrazila. Nezuřila vichřice, foukal jenom vánek. Mohla za to únava, blbej mikrospánek. Hodiny ráno, ještě pořád svítím, chodím po bytě, tvou vůni pořád cítím, jako bys tu byla, jako bys tu seděla, jako bys mě poslechla a vážně nikam nejela, řekla si, že musíš, že tě čeká rodina, tvůj stín ještě nestih zmizet, je to teprv hodina, teď dotýkám se míst, jen se dotýkali tebe, nemám to daleko, do sedmýho nebe, mám hlavu plnou vzpomínek, na víkendy s vašima, stěnu plnou vitrínek s fotkama našima, už nepřibydou další, teď vím, že to pravda je, na tabuli příjezdů nejsou žádný údaje, odjela si v den, který měl bejt sváteční, koupila si slíste, který není zpáteční, odjela si unavená, byl to strašný šok, nebylo to před hodinou, je to přesně rok. Přátelé, 5.56, myslím si, že je na čase, aby jsme to šli rozjet, ne? Je 6 hodin, posloucháte Evropu 2. Posloucháte Evropu 2 a je tady úterý, to znamená vlastně den před víkendem. Kdy vysíláme naposledy. Myslím si, že takhle brzo jsme ještě snad nikdy nezačali, v 6 hodin a 4 minuty. Ne, my vždycky začínáme později, dneska je to výjimka. My jsme měli nějaký krátký zprávy a krátkou úvodní písničku. Mimochodem, jenom tady jsem chtěl zmínit takovou věc, že za necelý 2 hodiny budeme mít opět v ranní show hosty a opět to bude nová skupina, to znamená z naší ranní show se pomalu stává pokračování pořadu Rozjezdy pro hvězdy. Trošku Rozjezdy pro hvězdy, ale musíme říct, že zdaleka ta skupina, která přijde, nevím, jak se jmenuje. Blackmail. Ano, to je důkaz toho, že jsou to teprve, že jsou na začátku cesty. Není to jediná skupina, která přijde někdy do ranní show. Čekáme, že přijdou Rolling Stones, Lucie, Děda Mládek Illegal Band. Pojďme si říct, že 4. září má svátek Jindřiška. Ne, já jsem totiž tady nalistoval blbě ten kalendář. Dneska má svátek Stanislav. Stanislav. Takže třeba pan Stanislav Velký. To je známá osobnost. Stanislav Gross, víš, jako? Jo, Stanislav Gross, je. Tak přejeme všechno nejlepší, samozřejmě. Takže Patrik dělá komboje, jezdí tady na koni, toho koně dělám já. Jezdí o mě, bičuje. Já jsem chtěl říct, že jsem hezčí než Leoš Mareš. Skáčeme přes překážky a děláme spoustu... Překážky překonáváme každý den. Jo. Co chceš? Vážuji, ušlená, dělej. Zvuk. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to. Jedna, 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 ještě zkus. Máme nastaveno. Já to nastavoval, že tady. Šest. 34. Slíbili jsme soutěž, jedna soutěž bude, za chviličku si zasoutěžíme s filmem Buty. Protože my to ještě vysíláme, takže to máme na etapy. Vymyšlení u toho vysíláš, pak nastavíš, můžeš se vrátit na vysílání, natočíš, vrátíš se, dotočíš, vrátíš se, sestřihneš, vrátíš se, dostřihneš, vrátíš se. Pouštíš. Pokud se to stihne teda. Jo, naučil jsem se dneska speciálně pro dnešní pořád pový tanční kroky. Není to špatný, ne? Ne, vidíš si to? Mně se to moc líbí.
Ale jestli se to já mám předat nějaký odborník, tak ten je... Teď jsem jim to akorát říkal, že vlastně... Já jsem Patrik, čau. Helena, čau. A tady jdu. Čau. A jsou do Terezy, Terezy, Terezy. Ahoj, čau. Ahoj, čau. Ahoj, čau. Dobrý den, Patrik, těší mě. Ahoj. Čau. Dobrý den. Stej dělat ten skinhead, vole. Skinhead, vole, pojď. I just close my eyes and I see your face and fight for one more day. My tady máme dneska exkluzivní množství ženských. Chtěli bychom přivítat skupinu Black Milk. Dobrý den. My jsme nový trio a počkejte si na nás ve 8:45 přijdou Black Milk. Heleno, řekni něco. Já mám strašně hluboký hlas. Pojď blíž na mikrofon. Blíž na mikrofon a řekni něco. Heleno, řekni hlubokým hlasem. Miluju tě. Zaspívat a zamluvit a zatancovat a slíknout se nám přijdou ve 8:45. Naše armáda se zbavuje tanků. Chce prodat 300 kusů T-72. Teď si nechala 35 tanků modernizovat. To ale vyjde na miliony korun. Takže peníze se vrátí jen zázrakem a to, když vylepšení tank bude chtít další země. Teď už se nám hlásí jižní Čechy. Českobudějovičtí policisté lapili, že pokud nevydají peníze, podržou jim ušit. Jednoho z nich bodli nožem do stehna. Nakradli si věci za skoro 450 tisíc. Po Borskému vzali auto. Italští celníci fotbalistovi auto vzali proto, že u sebe neměl řidičák. Po Borský volal vedení jeho týmu Lazia, aby mu pomohli situaci vyřešit. Jdeme ještě zpátky k nám, tentokrát na střední Moravu. Dámy a pánové, teďka zpívá česká skupina Black Milk, živě v ranní show na Evropě 2. When the darkest moment, I would never stop believing you're the courage I needed was more than I had left. I just close my eyes and I see your face. And fine for one last breath, just to be with you. Hele, Leoši, ty jsi vlastně taky zpěvák, ne? Ne, já nejsem zpěvák, já jsem vytravěč, pokud. Ne, ty kecáš, já znám tvoje písničky, ty krásně zpíváš. A jaký no, to by mě zajímalo zrovna jaký ty znáš moje písničky teda. Já znám teda jednu tvoji písničku dobře, ona je takhle nějak, myslím, že jenom refrén, můžu zaspívat refrén? Můžeš, no. I feel like I want it to my heart. Aby jsme uvedli věci na správnou míru, tak Helena zpívá na desce Leošovi. Ale opravdu. Helena totiž zpívá ten vokál, který se vám tak líbí, pak to teda trošku nákazím, ale ten vokál s Žisou jako deště skutečně Helena. Celý 4 století přijde pro mé hlasně, jak se svojí uvíš, lásku jak má bejt. I nám to hezky začalo, do řeči jsme se prostě dali, byla si tak krásná, do tak a půl letní adeptovali. Myslel jsem, že je to ve nám živá věčnost právě, nechtěl jsem brát to pravdu, netrážu. Tak ještě rozloučení a konec. Jednou to cítím, sepřelo se mi přicho, teď nebude to chvíli pustit. Celý 4 století, příběh Romea zná svět.
jen se svojí ulíži lásku, jak má bejt. I nám to hezky začalo, do řeči jsme se prostě dali. Byla si tak krásná, tebe kapule ti adoptovali. Myslel jsem, že je to navždy na věčnost krát dva. Nechtěl jsem rád na pravdu, netráždím rukou lva. Jenže najednou to cítím, sevřelo se mi břicho. Teď nebude to, dej mi pusu, čím porušíš ticho. Prej, je tu ještě někdo, dojednou chce ti říkat, že no. Předpověď se mění, nad Veronou zataženo. Tak jsem asi druhej, to teď asi letí. Lepší je bejt druhej, než třetí. Že jsou jako déšť a už zase prší. Že jsou jako déšť a už zase prší. Jako déšť, co zkaz na zkaz tě promočí. Jel jsem ve vlaku důvěry, kde nebyl ani průvočí. Tvoje tvář je krásná, na všechny se směje. Řekneš, teď to nejde, zavolám ti a už zase leje. A proti týhle vodě vážně nemůžu tě chránit. Chceš by s někým jiným, nemůžu ti bránit. Když jsme byli spolu, mělo to silný stránky. Teď slyším, už jen vstoupili jste do hlasové schránky. Já nejsem žádný Romeo a Shakespeare to ví. To, co uměl jeho Ingous, prostě moje srdce neumí. Vím, bojovat bych měl proti všem a všemu. Vážně chci tě moc, ale za jakou cenu? Že jsou jako déšť a už zase prší. Zase prší. Nezeptal, jestli jsem tu jediný. Snad jsi mi ani nelhala, bylo to tak nevinný. Jenže nevinný lži nejsou, jako nejsou suchý slzy. Můžeš s nima ublížit a pak tě to mrzí. Yeah. Že jsou jako déšť a už zase prší. Konec, přátelé, jdeme na poradu, 9:00 odbyla, ranní show skončila, jdeme za ředitelem a konečně se nasnídáme, protože vlastně já nesnídám před 6:00, Patrik taky ne, takže teďka si dáme konečně snídani, kterou nám přinese produkce. Snídaně! Dneska to máš i s kamerou, Leoš. Tak jak se ti to líbilo, Balde? Dneska. No. Děkujeme. Pravdu, tak jsem se skvěle bavil. Tyhle porady ranní, které startují v 9 hodin každý všední den, kromě pátku teda, mají zajímavou věc. Osobní fyzický útoky ze strany vedení na nás dva. Jo? A moc se neperem, jednou za měsíc. No, projevuje se to přednáškama, kázáním, házením klíčů a podobně. Ten náš ředitel tohle. Ještě jednou. To je super. Má náš pan ředitel se totiž narodil v Istanbulu. Neserte mě. Bal, ty je jinak hrozně drsnej, ale taky bývá hodně hodnej. Ať mi prošlo oni, tak se chtějí. Ale něco dojíme, tak bude kázání samozřejmě, že jo. To není jako jen tak, jako že přijdeme a vzadneme kafe, jak vidíte, a snídaní. Tak to není. To si musíte odpracovat. Přesně, my jsme si to odpracovali sice ráno, ale teďka přijdou ty špatné stránky, to znamená kritika.
Za chvilku se to rozvíjíte jako přesně, ale já budu jenom předbíhat. Nepřipravený vstupy, ztráta paměti, koktání. Mezi 6 a 7 to bylo hrozně. Mezi 6 a 7 jsme byli mega vtipný. Vždy, kritika, produkce, nerozumí tomu a kritizuje, jo? Nesnáším tohle. A proč fotíme vlastně? Fotíme volební kampaň na prezidenta, prej. Kterou stranu? Pravice? Levice? Mám pocit, jestli ty fotky vybíral jako víc než já by, nebo? Jak tam byl, že? Měl jsem tam lepší fotky, vej. No, měl jsem. Třeba měl mluvit já tu, tak mě to. S tím lákem, tam my vám teďka s Ondrou představujeme, jak probíhá focení s lidma, kteří to neumějí. Mají třeba jenom 3 polohy. My to máme polohu 1, 2 a 3. Pojďme na to. Poloha 1 je úsměv, poloha 2 je otevřená hluba, poloha 3 je tulení. Ano. Takže poloha 1. Poloha 1. Leoši. Děkuju, teď to je přesně pro děvčata do časopisu. Oba dva víme. Krásný. Máme krásný fotografie. Poloha 2, otevřená husa. Čau. Ano, Leoši, drž. A poloha 3, tulet. Samozřejmě tulete kombinovat třeba na máhráči, z toho pak vznikne obal CDčka nebo kazety, jako třeba u Alba Přeslova. Posílají ruce také z záda a udělá se tulet. Přesně tak. Tak. Jsi zdravý. Kolik jsi stával už dneska? 5. 5 hodin? Jak je? Super. Leoši, hlavně nezdvihá hlavu, pěkný bradu. Tak. Aby bylo vše... Ha! No, tak. Malinko níž tou rukou, ať tam máme tak. A myš ke mně, jo? Do foťák. Tak, jo, no. Zase ti, že jsem něco průka druhu. Takže ne. Tak, a pořádně otevřít oči. Co říkali, že jsme jak posledně byli ruce po ruce, ale já si to nemyslím. Ruce blíž, tělu. Já jsem se učil šaolinu, jo. Ha! Ha! Dobrá, fotka. Drž, Leoši. Drž. Filtry za 12 cen háji. S dokumentujem. To jo, jedině. Jíte to a tohle dělám celá zdarma. Jeden malej růček, ve vývoji lidstva jeden malej krůček. To naše malá planeta, to velký slunce obletí. Stihne se pár desítek partnerských obětí. Všechno se to obejde, ale tak nějak bez dětí. No jo, rodičovství to dneska prostě neletí. Doufám, že to nebude nějaký hloupý prokletí. Začalo se to projevovat až ke konci století. Lidi mají problémy, spousta věcí v práci. Nemají prostě čas dělat další generaci. A tak zatímco Číňanů jsou už miliardy, my máme v Berouně sotva 3 jardy. Řekni, co je měsíc,
měsíček ve vývoji lidstva, jeden malej kousíček. Naše slavná luna tu naší kouli obletí, pojďme spolu vybrat správný měsíc pro početí. Co se týče lásky, květen je favorit, červen zase dotváří léta kolorit. Únor je moc krátkej a krátkej není dobrej, to ví přece každej člověk trošku moudrej. Vidím to na březen, za kamna vlezem, a když přijdou Vánoce, už kočárek vezem. Dostaneš dárek, nejkrásnější na světě, protože seš poslední chlap na téhle planetě. Máš jí strašně rád a tohle jste řešili už milionkrát. Nasadit čepičku nebo nenasadit, řeknu ti proč, zkus si třeba vsadit. 860 milionů důvodů, všechny ty mršky jsou stejného původu. Jsou tvoje, tvoje, ne moje, tvoje, no jasně, já nepůjčuju svoje. Je to jedna noc, jedna malá nocička, pro přežití lidstva moc potřebná věcička. Hele, máš už spoustu let, dobrý postavení, no tak to využij, to taky věčně není. Rozhodni se sám, klidně si dávej pozor, a na ten svůj náklad kup si třeba trezor, nebo prostě přestaň hrát se svou holkou domino a normálně zařvi, já chci mimino. Už jedeme? Jdeme. Tak začínám. Kolik dětí let Leši vlastně? Narodil jsem se 27. dubna 1976, to znamená právě teďka je mi 26. I když je pravda, že teďka mě přišel dopis od faninky z Ostravy, kde byla část dopisu asi takhle, je mi 12 let, a kolik je tobě? Odhadovala bych tak 32. Trefila jsem se. Takže nevím, jestli 32. Je mi teda 26, no. Leoši, jsi gay? Ne, nejsem gay. Nejsem gay, protože jsem strašně líběženský. To je prostě hrozně krásný. A přímě řečeno hrozně lituju holky. Jo, potažmo geje. Že vlastně nemůžu s těma holkama chodit, protože přicházejí o jako strašně krásný zážitky a mi se to hrozně líbí. Já bych to chtěl třeba doporučit holkám, aby to zkusili třeba líbat holku. Mně se to třeba hrozně líbí. Třeba by se to líbilo i holkám. Řekni mi, co pro tebe znamená vztah s ženou? Pro mě? Co musíš splňovat, aby se v něm vůbec vydržel? Vztah přímo. To je těžká otázka, vztah. Protože samozřejmě prvotní sympatie může vzniknout velmi často, klidně i několikrát denně. Je ti někdo sympatický, samozřejmě, když to potom hodíš na to, že by to měl úplně nadíl, tak ten výběr se pod tím sítem propadne samozřejmě mnohem méně lidí, ale přesto to může být velmi často, když potkáváš dost lidí. Ale potom to samozřejmě naráží na takové ty zásadní věci, jako třeba, že už někoho máš, nebo třeba on někoho má,
A nebo se třeba, ne, třeba i když jste si sympatický, tak si nerozumíte v nějakých zásadních věcech. Třeba řeknu, že jsou prostě třeba holky, který nevydrželi, nebo mají ten pocit, že by třeba nevydrželi, že by jejich kluk chodil se dívat na fotbal. Nebo že by třeba hrál fotbal. Což ti řeknu, což vlastně obecně nesmysl, ale jsou prostě holky, který by nedokázali chodit s policajtem, nebo s taxikářem, nebo s číšníkem. A i když vlastně by to nemělo být obecně problém, tak prostě se přesto nedostanou. Takže v případě, že nejsou takovýhle komplikace, tak potom nic tomu nebrání. A pak samozřejmě záleží na dalších věcech, že jo, prostě sympatie pomine, nebo sympatie se rozvíjí to, že prostě se smějete stejným věcem, že si máte o čem povídat, to je klasika, že jo, samozřejmě, když je tak zájem, čím více společných zájmů, tak tím je to lepší. Takže to je vlastně všechno to, co by mělo ten vztah splňovat, aby se něm vydržel, takže... A když se vrátím úplně na začátek, ptala jsi se, co pro mě znamená vztah s ženou, tak strašně moc, strašně, strašně moc. Jistotu. Píš konkrétně? Určitě jistotu, oporu, možnost říct partnerovi i věci, které nemůžeš říct někomu jinému. To znamená jako tu sounáležitost, třeba, že máte nějaké společné tajemství, které v ostatní nevědí a užíváte si ho. A to je všechno. To jsou další věci, které mě nenapadá nic. Co si myslíš, že do vztahu přinášíš ty? Co do vztahu přináším já? Nebo proč je dobrý s tebou chodit? Proč by bylo dobrý se mnou chodit? No, tak já si myslím, že jsem pozornej, že si pamatuju takové ty věci, jako jsou narozeniny a Valentýny a tohleto. Hodně to prožívám, což prostě jsem zjistil, že holky mají rádi a já to mám jako přirozenost, takže mi to nedělá problémy. Vlastně nepřetvařuju se, je to podobné jako třeba ve vztahu k lidem. Mě nedělá problémy mít jakoby dobrou náladu, protože prostě ji opravdu mám. Takže to v tom není ta přetvářka, takže přináším do vztahu to tu pozornost. No potom si myslím, že jsou prostě lidi, kterým se líbí moje bláznoství v tom smyslu, že prostě jsem schopný dělat věci, které třeba normální lidi úplně by nedělali. Řekněme blázniviny typu, že někam odjedeme rychle, nebo vymyslí nějaký krátký program, nebo dárek, nebo něco prostě. No a pak doufám, že bych mohl přinést do vztahu něhu třeba, že si myslím, že jsem takový jako mazel, takový jako mazlivý a něžnej, což prostě si myslím, že je taky dobrý. Když je teda pravda, že někomu se to líbí jako takhle natvrdo, tvrdě, což třeba mě, já to moc rád nemám, protože mě to bolí. Jo, takže prostě já nechci, aby mi to bolelo. Takže já rád třeba jako mám rád jako já se líbám. Cucám, se to dá říct. A rád prostě se dotýkám jako partnerky, takže prostě to si myslím, že jsou obecně nějaké jako příjemné věci. No a pak přináším do toho takové ty důležité věci, jako třeba materiální zabezpečení, jistotu takovou tu prostě jako finanční a tyhle ty věci, to taky můžu přinést, takže určitě je důvod být se mnou. Teda, a musím říct, abych se teda tady nechválil, negativní věc je ta, že mám fakt teďka málo času, což je samozřejmě, což ve finále může způsobit to, že všechny ty ostatní věci jsou de facto ne k ničemu, ale že se sráží hodnota, že jo. Chystáš svatbu? Svatbu zatím nechystám, protože to, co jsem říkal před chvilkou, že mám prostě strašně moc práce, by to trpělo a svatba musí být tak, že prostě to tam, že jo, jo, prostě chci to, teď to strašně chci a vykašlu se na všechno ostatní. A to teďka není, je to díky tomu, že prostě je teďka práce, jo, ale jak říkám, ta práce prostě pomine, nebo určitě se zmenší její rozsah, no a potom bude čas na spoustu dalších věcí. Takhle, už řekni mi 10 věcí, které máš rád. Věcí. Rychle, věcí. Kolu, salát camping, nebo šestovský salát, prostě nějaký ostrý, to mám rád. Mám rád, když svítí sluníčko a je jako teplo. Mám rád svoje auto, když to mají být věci, tak věci. Mám rád svoje DVDčko, bych koukal na filmy. Největší, nejlepší věc je Robbie Williams. Tak Loši, kolik jsi vlastně tomuhle dně prodal nosičů, tvojich CDček? Jo, vidíš, musím poděkovat. No hodně, 40 tisíc a stále to narůstá. Takže jim děkuju moc krát.
Děkujeme. Je to hodně, protože za 30 tisíc je už platinová, takže už jsme za platinovou. Je to vlastně pátá nejprodávanější deska roku. Ze solových interpretů vlastně úplně nejprodávanější, takže klobouček, smekám před váma, děkuju. Jo, chtěl jsem říct mimochodem, že máte dobrý vkus. Chystáš turné? Turné bude na podzim, hned tak vyjde druhá deska, tak se pojede turné. Ještě se neví, jaká bude jeho velikost, co se týče na jednotlivou akci, ale bude. No a ještě nám prosím tě řekni, kolik zvířátek umřelo na výrobu tvojich kožichů. Ne, proč to dáš? To víš, že ty kožichy nejsou pravý, to je přece jasný, ne? Ne, počkej, myslela jsi si někdy, že ten kožich je pravý? Já jsem o tom nějak nepřemýšlela. Nepřemýšlela jsi o tom? Když jsem se ho dotknula poprvé, tak mi bylo jasný, že žádný zvířátko nemůže. Samozřejmě, prosím vás, ty kožichy jsou všechny umělý. Údajně jsem se dozvěděl, že ta látka se jmenuje polyester, takže jsou z polyesteru. Takže tolik na vysvětlenou, že kožichy jsou samozřejmě umělý. A rovnou vám můžu říct, jestli jeme horko v nich. Ano. Někdy ano. Leoše, vím, že ti chodí spousta zaujímavých SMSek. Spousta a spousta. Která z nich tě zaujala, která z nich byla něčím zajímavá? No ty kontakty těch holek jsou hodně originální. Třeba teďka mě přišla SMSka s textem. Když tuto SMSku smažeš, znamená to, že mě miluješ. Když ji uložíš, znamená to, že po mně toužíš. Když mi zavoláš zpátky, chci se mnou spát. Co uděláš? Smazal jsem to. Tu SMSku. Takže ji miluješ? Miluju, jo. Asi ji miluju. Je to pravda. Nějak to cítím, že ji miluju. Ano, pak jsem dostal zajímavý maily, že třeba prosím tě, Leoši, pošli mi svoje telefonní číslo. U nás ve škole se prostě prodává za 500 korun a já nemám tolik peněz. Pošli mi ho prosím tě zadarmo. Nebo viděl jsem tvoje telefonní číslo na autobusové zastávce, tak ti volám. Když tam bylo jako napsáno zastávce volej, Leoši, Mareši a telefonní číslo. Takže, ale většinou jsou takový ty dotazy na úplně normální věci, takže je to zatím v normálu. A když pár zprostých bylo, ale já to mám rád. Já, mě to baví číst, i když je to třeba negativní, takže mě to nevadí. Teď mi řekni, ve kterých momentech jsi nejšťastnější. Nejšťastnější. Teďka asi jsem, teď jsem nejšťastnější asi na pódiu. Teďka, když se to daří, když je tam hodně lidí, teď si to jakoby strašně moc užívám. Je pravda, že jsem šťastný taky, jsem v klidu. A najednou prostě cítím, že mám čas, nikam nespěchám a mám před sebou. Většinou to měřím na dobu, nakolik bych byl schopný usnout, jo. To znamená, jsem třeba strašně unavený, nebo naopak nejsem unavený a říkám, teďka by mě stačily 4 hodiny spánku a já vím, že mám třeba 8 hodin času, jo. Takže to mě úplně naplňuje, že bych vlastně mohl 4 hodiny spát, teďka kdybych chtěl a pak bych měl ještě 4 hodiny na volnost. Ale na tom pódiu ten adrenalin, to napětí, to vzrušení, co mi to přináší, kontakt s lidma prostě, když oni reagují, já jim mám co předvést, když prostě třeba řeknu něco, co je pobaví, nějaká hláška, nebo je vytáhnu, nebo prostě dám song a vím, že se jim to bude líbit, tak to mě úplně dostává, mě úplně bych se rozdal, to by mě opravdu vytáhlo z kůže, proto bych byl schopen fakt jako umřít. Prostě a teď pocit. Ukaž, jak moc máš dát své faninky. Strašně moc mám rád! Faninky a mám moc rád. Když se směješ, když jsi veselá, když mě hladíš po vlasech, to teď nikdo nedělá. Ale miluji, vyjadřuji to tím, když jsem na tom pódiu a teď prostě vem třeba ten kožich, když ho mám a teď ho prostě rostá. A teď to jde do mě, ta atmosféra a teď já si vždycky říkám, užij si to, ty vole, užij si to, protože to nebude, přestane to. Ty lidi to nebudou dělat furt, teď si to užij, že na to budeš do smrti vzpomínat, můžeš zažít úspěch takovej, že tě prostě bude respektovat okolí i profesionální kolegové tohleto, ale takový ten opravdu natvrdo, ten feeling toho, že mě prostě opravdu řve, ten je kot, ten nezažije každý člověk a je to určitě jenom, je to jenom v určitém období. Pak už je to jenom taková ta popularita, jasně, uznání, to je taky krásný. Ale tohle to si chci vždycky strašně moc užít, že si fakt třeba prohlížím ty lidi, jsem na tom pódiu a teď vidím ty lidi a koukám, že jo, a teď já prostě si fakt prohlížím jednoho po druhém, na ně koukám
a strašně mě to jakoby baví a kouká na třeba, dělá na ně gesta, oni vědí, že prostě spolu teďka komunikujeme a je to takový to propojení a hrozně mě to baví. Je to něco jako třeba má herec, ale herec to má bohužel až na konci toho divadla, když já to mám i v průběhu, kdy já si od těch lidí beru tu energii, tak to mám. Jsem hodně nervózní, protože právě teďka uvidíme poprvý náhled novýho videoklipu Svalnatec. No tak doufám, že to bude dobrý, no. Uvidíme. Stálo to hodně práce, že jo, úsilí, odříkání, dřina, peněz, takže jsem jenom spokojený, takže se teda vyhodíme, no. Každitě. Musí někdo vyšít, ale ježiš. To je nějaký širokou lík. Je to normálně, jo? Jo, že... Ten tak to jako schválně? Ne, jenom to prostě offline, jo? Aby mě do náručí vzali, ten musí být můj. To je prostě dní, no podívej se, jak to mám vymýsovaný. Ne, to nebylo o mě, to nemá cenu. Mě říkali kulturista z Mannhausen. O jednu takovou hluku, kterou jsem vážně usiloval. Když jsem tolik řekla, no měl bys radši posilovat. Může za to v Čechách výchovat dívek. Na jednoduchý příběh, nejvíc to zná vývek. Někdo se bojí veku velkých psů. Já se bojím změřit obod svých bicepsů. Když se holky bavily, s kým by se tak nejradši v raní rose brodili. První řekla, hele, ten má hezký tělo, to moje mladý svěží by takový nějaký chtělo. Koukni se na něj, na ty jeho svaly, jenom si představ, kdyby tě do náručí vzali. Ten musí být můj, to je prostě daný, no podívej se, jak to má vyrýsovaný. Ne, to nebylo o mně, to nemá cenu.
Mě říkali kulturista z Mauthausenu. O jednu takovou holku chtěl jsem vážně usilovat. Víte, co mi řekla? No měl bys radši posilovat. Může za to v Čechách výchova dívek. No jednoduchý příběh, nejlíp to zná Vývek. Někdo se bojí venku velkých psů. Já se bojím změřit obod svých bicepsů. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Jo, byl jsem taky jednou v jednom fitnessu, ale 150 na bench prostě nesnesu. Koukal jsem tam na hrany, jak dřepy cvičí. Blbnuli se závažím a já jen s tou tyčí. Na rotopedu seděl jsem, šlapkama kroužil. Žlutej trikot za snahu jsem si zasloužil. Jenže byl tam Němec, co už kola odvyk. Na mě ale stačil, byl to Olaf Ludwig. Vedle byla hrazda, chtěl jsem tělo protáhnout. Řekli mi, seš lehkej, zkus se párkrát přitáhnout. Když jsem teda lehkej, přešel jsem na přítahy. Vedle mě asi zatím postavili výtahy. To jinak není možný, chlap hubený jak drát. Ten frajer se přitáhl asi 60krát. Pak slez a bez známky nějakýho potu se nes a vlez si do svýho trikotu. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak se na to podíváme, prsa 96. Pás 38, no a 3 kg na 2 litra. Kdo chce mít postavu řeka Zorby? Všechno je to ve stravě, říkali korby. Proteiny, vitamíny, kyseliny, amino. Budu mít prsa jako ty mamino. Přestal jsem jíst hamburgery, teď jim těla soji. Budu nejsilnější savec v celý Praze Troji. A že tam mám velkou konkurenci, tygry, slony. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Sluníčko svítí, policejní transportéry tady jsou, Národní galerie, Svobodná Evropa, ale kde je opera? Již? Státní opera? No, ve Státní opeře 8. prosince probíhalo předávání slavíků. Skokan roku se rok co rok připravuje skočit. Drží se v přítmí showbiznisu a když to nikdo nečeká, tak zaútočí. Musí ovšem přeskočit nejvíce svých konsternovaných soků a doskočit až do první dvacítky. Tam se zakonzervuje a příští rok útočí na nominace. Možná to je ale totálně vyčerpávající. Cenu skoka na roku předá představitel generálního partnera ankety doktor Gabriele Guzzo. Dobrý večer. Dobrý večer. Skvěle mluvíte česky, tak nám to prosím přečtěte. Děkuji, doufám, že se povede. Děkuji. Skokanem roku 2001 se stává zpěvák, který zároveň splnil podmínky i další kategorie. A sice objevil se v žebříčku poprvé. Má za sebou první CDčko a ze všech nováčků se umístil nejvýš. Získává tedy současně i cenu objev roku. Leoš Mareš. Děkujeme. Když se předat,
tak i Leošovi Marešovi patří chvilka na to, aby nám sdělil své pocity. Má to trošku těžší, protože získal dvě ceny. Vejdou se tam, Leoši? Zřejmě ano. Dobrý večer. Když jsem před rokem po slavících začal nosit tričko s nápisem, co je to šimi, tak jsem rozhodně nikdy nepředpokládal, že rok na to si budu muset vyrobit tričko, co je to Leoš Mareš. Věřte mi, že to je asi velká odvaha se tady postavit před skutečný hvězdy, který umějí zpívat na rozdíl ode mě, když já do muziky dělám jenom Ale chtěl jsem říct jednu věc. Myslím si, že odvaha je strašně důležitá. Já jsem nedávno viděl na Slovácích slovenského milionáře, to je stejný jako na Nově, u nás se to jmenuje Chcete být milionářem, na Slovensku chcete být milionárom, je to úplně stejný, u nás to uvádí Čech, tam Slovák. A tam byla ženská a tam měla otázku za 30 000 korun, oni tam mají jinak ty částky. A měla otázku, slavný americký režisér Steven Spielberg nakrútil během své kariéry spoustu známých filmů, který z následujících nebyl farebný. Měla za A čelustě, jako čelisti, za B Jurský park, za C Schindlerov zoznam a za D Hook. Ona to kouká a říká, tak čelustě a Jurský park jsem pozrela a vím, že tyto filmy Stevena Spielberga jsou farebné. Hook jsem nepozrela, nicméně vím, že to je rozprávka pre děti s Robinem Williamsem v titulnej úlohe. Alebo rozprávky pre děti sa robí farebné, malo by byť farebné. No a Schindlerov zoznam som tiež nepozrela, nicméně viem, že je z obdobia druhej svetovej vojny. Mohlo by byť čierno-biele. Ale nie som až taká hráčka, zoberiem si 30 000. Skokan a objev roku Leoš Mareš. Ja som vám chtěl strašne moc poděkovat, protože se mi splnil můj životní sen. Děkuju strašně moc všem těm, kteří tady dneska přišli, kteří mi poslali hlas za to, že jste a za to, že jste posílali. Takže díky moc. Do úplného vyčerpání jedné minuty Leoš Mareš. Tak a k právu skoka na roku patří, že zaspívá Lži jsou jako déšť. Recituje Leoš Mareš. Celý 400 let příběh Romea zná svět, jen se svojí Julií žil lásku, jak má bejt. I nám to hezky začalo, do řeči jsme se prostě dali, byla si tak krásná, tebe Kapuleti adoptovali. Myslel jsem, že je to navždy na věčnost krát dva, nechtěl jsem hrát na pravdu, nedráždím rukou lva. Jenže najednou to cítím, sevřelo se mi břicho, teď nebude to, dej mi pusu, čím porušíš ticho. Prej, je tu ještě někdo, kdo jednou chce ti říkat, že no, předpověď se mění, nad Veronou zataženo, tak jsem asi druhej. To teď asi letí, lepší je bejt druhej, než třetí. Že jsou jako déšť a už zase prší. Že jsou jako déšť a už zase prší. Déšť, co zkaz na skrstě promočí, jel jsem ve vlaku důvěry, kde nebyl ani průvočí. Tvoje tvář je krásná, na všechny se směje, řekneš, teď to nejde, zavolám ti a už zase leje. A proti týhle vodě vážně nemůžu tě chránit, chceš by s někým jiným, nemůžu ti bránit. Když jsme byli spolu, mělo to silný stránky, teď slyším už jen vstoupili jste do hlasový schránky. Já nejsem žádný Romeo a Shakespeare to ví, to co uměl jeho Ingous, prostě moje srdce neumí. Vím, bojovat bych měl proti všem a všemu, vážně chci tě moc, ale za jakou cenu. Že jsou jako déšť a už zase prší. Zase prší.
se nezeptal, jestli jsem tu jediný. Snad jsi mi ani nelhala, bylo to tak nevinný. Jenže nevinný lži nejsou, jako nejsou suchý slzy. Můžeš s nima ublížit a pak tě to mrzí. Teď jedeme do Berouna, tam jsem se narodil. A teďka už tam moc často nejezdím, nemám moc čas. Žiju v Praze, ale mám to tam pořád rád a myslím si, že to je hrozně hezký město. Já vím, že si to myslí asi každý o svém městě, ale myslím, že Beroun je opravdu moc hezký město. Hlavně budem tam za chviličku, takže nemá ani smysl se nějak zakecávat, že jo, jsme tam za 10 minut. No. Čau. Tak. Jsem chodil na gymnázium a nevyhodili mě. To je dobře, za to jsem chtěl moc poděkovat, že jste mě nevyhodili. I když jste asi měli, ale nevyhodili. Takže tím pádem mám maturitu. Mám úspěšně maturitu i z matematiky. Když to bylo těžký, z němčiny, z češtiny. A z čeho mám maturitu? Z němčiny nemám, z angličtiny mám maturitu. A z občanky. Tohle gymnázium, jdeme dovnitř. Vidíme, teďka tady nikdo není, protože už je odpoledne, je půl pátý. Já jsem chodil sem na gymnázium vlastně od 90. roku do 94. roku. Jsem byl tady ve čtvrtě, tak jsem začal dělat diskotéky. Ve 94. roku jsem byl tady ve čtvrtě, jako taky jsem začal vlastně kariéru. A tohle to byla naše třída. No ale takhle samozřejmě nevypadala teda. Co z tebe bude? Nic! Tak. Vyrušuješ akorát pořád. Máš blbý keci. Vidím to s tebou máš špatně. Nikdo tě nebude mít rád. Dobrou noc. No a takový jsem byl asi takhle veliký, jako se tady ten frajer. Prostě jsem tady se takhle hrál, no. Akorát ty stromy byly teda. Ty stromy tu břízu vlastně zasazovaly. Když jsem tady byl v nějakých 4 letech, to byla taková veliká. Takhle rostla, no, letech 20 let. No a tady je tohleto uličkou. Šlo směrem do školy, no. Nazdar. Ahoj. Čau. Pojď nahoru. Jdu. Tvoje segra. Východ.
Ty jsi raketa. Ty jsi mimozemšťan. Čau. To je moje sestra Veronika. Malá. Ahoj. Ahoj. Chceš pozdravit tady, pozdrav. Dobrý den. Počkej. Ona je to koupelně. Koupelně, tak Počkej. Nemůžeš, Dáško. Otevři. Otevři, tady je dokumentaristi jsou tady. No tak nic, tak tady jsem taky bydlel 4 roky, jo? No to nebylo 4 roky, jak to bylo? Já jsem byla malá. Já nevím, kdo jsem tady byl ani, čeče. 2 roky, 3 roky. Už tady to Sega samozřejmě okupuje sama. Sypíš. To sypíš. No a od nějakých 17 jsem tady byl. Uděláme tady taky rozhovor. Tak řekni tady, řekni našim diváku, jaký jsem brácha teda. Hroznej. Ne, dobrý. Dobrej. Hlavně mám moc ráda, protože Veronika, no. Dává mi to takhle najevo. A co posloucháš? Proč neposloucháš moji desku? A kdo jiný, než ty, to nikdo jiný neposlouchá. Jo, nevím, že jsem, že to máme hlavně na CDčku, víš. Na CDčku, a ty nemáš doma CDčko, nebo co? Máma, nějak mě to nebaví. Nebaví tě to moje CDčko, jo? Mám jiný kazety. Máš jiný kazety. To je bezvadný. Hele, a co ve škole máš? Tady se koukej. Co ve škole? Dobrý. V škole prospíváš na pořádku, jo? A poslouchá mě do veštří, aspoň. Ne, všichni říkají, aby jsi nevypích ruku, když děláš takhle, au, v oko teda. Fakt jo, no. Já dělám takhle, jo. Jsi s tebe dělají srandu. A dělají si srandu z toho, že nosím košichy? Ne. To se jim líbí? Jo. A co říkají? Já nevím, že jsi takový trochu divnej. To já jsem divnej, to je jasný. A co říká ještě? Chtějí po tobě něco? Ne. Jo, z devítky, podpisy. Co? Z devítky chtějí podpisy, jo? A kluci taky? Ne. Jenom holky? Jo. Klukům se spíš líbí to tvoje auto. No tak ale, každý si něco najde, no. Tak my zase půjdeme. My půjdeme, děkujeme, slyšeli jste, co jste prostě měli slyšet. Tak čau. Čau. Já si pro tebe zítra přijedu teda. Jasně. Ale do 9 vysílám, takže v 10 jsem tady. OK? No, jo. Jestli se uvidím v televizi, tak tě zabiju, ségra. Ona to nenávidí, když třeba jí volám do rádia, nebo by se zúčastnila nějakých věcí v televizi. JFK tam skončí u Marilyn Monroe v šatně. Dvěma malým blondýnkám pak bude dělat tátu. No řekněte, kdo by chtěl být obětí atentátu. Mark Chapman je v klidu, John Lennon je v důchodu. Jsou z nich kamarádi a tak setkávají se v průchodu. Mark je vážně dobrák, proto není důvod popravě. Beatles totiž koncertujou o víkendu v Ostravě. Abraham Lincoln má za divadlo rád. Novej kus mu budou dneska večer hrát. Lincoln se v klidu dočká závěrečné opony. Herci se děkují, dělají úklony. Všichni kolem říkají, ooo, bylo to tak pěkné. Ale on si klidně potom novinářům řekne. Byla to strašná nuda, myslel jsem, že umřu. Byla nebyla, bylo nebylo. Kdyby to takhle bylo, bylo nebylo, bylo nebylo. To by se točilo, kdyby to takhle bylo. No a Stevie Wonder vidí a Smetana slyší, jak se tenhle příběh odskutí.
skutečnosti liší. Tak tedy ještě jednou pojďme otevřít akta, projeďme si spolu zbylá historická fakta. Titanic je v přístavu, jen se trošku potlouk, sedláci mají u chlumce vítězný oblouk. Kurt Cobain už nemá v hlavě díru, v Iráku se začal jezdit závod míru. Československa už není jenom hůlka, Karla Gotta neporazil nikdy hůlka. Všichni se mají báječně a nejsou nemoce, a Slovensko patří mezi velmoce. Bylo nebylo, bylo nebylo, to by se to žilo, kdyby to takhle bylo. Bylo nebylo, bylo nebylo, to by se to žilo, kdyby to takhle bylo. Konec, konec, spánek, byl to teda ale super dlouhý den, musím říct. Takže teďka nebudu ani nic hrát a opravdu teď si lehnu a usnu, protože jsem strašně unavený. Tak se mějte hezky a dobrou noc. Prosím tě, zasni mi, děkuju. Dámy a pánové, právě teď proběhne song z alba Tři slova, který se jmenuje Karibik. Nejprve budu text interpretovat já a potom jste na řadě vy. Takže se teďka soustřeďte a sledujte pozorně ty slova pode mnou, co tam jsou. Venku se už rozednívá, začíná den. Já jsem měl ale v noci bláznivej sen. Byl jsem na ostrově někde v Karibiku. A musím vám říct, že měl jsem teda kliku. Tenhle tenku z pevniny postrádal samce. Vysvědčení se nosilo mamkovi a mamce. Na celém ostrově byli jenom ženský. Chyběli tam chlapy, princové čenský. Konkurence nula, no prostě ráj. Kolem vás holky, co vám všechno dají. I když bylo mi divný, že se vůbec nestyděj. Pravidla má cudnosti, že se vůbec neříděj. Ale řekl jsem si, neřeš, všechno bude OK. Hlavně nepřepínej, písničku si broukej. Po ničem nepátrej a pozví je na večeři. A zažiješ sex století, ještě než se sešeří. Tak to byla první sloka, teď bude ještě druhá, jo? Tak, plán bychom už měli, co realizace? Samozřejmě v zájmu civilizace. Vybral jsem si skupinku nádherných slečen. Za jejich společnost byl bych jim vděčen. Vybal jsem básně a oni se lekli. Vyjeveně zírali a potom mi řekli: hele baby, brzdi, co od nás chceš? Podívej se na sebe, co vlastně seš. Tak to jsem trošku znejistil, co bych asi byl. Asi za dvě vteřiny jsem všechno pochopil. Šák jsem si na svoje nohy, byly oholený. Šáru jsem si do podpáždí, bylo vyholený. A od pasu nahoru něco mě tíží. Něco, co mi trošku moje plány kříží. Byl jsem na ostrově plnýho bab. A já byl taky ženská, tak to mě zap. Come on! Trošku tady přeháním teďka, ale...
say ho, say ho, say ho, say Karibik. Tak to je všechno, jste na zadě. Je to tak?